Čau lidi, vítám vás u dalšího tutoriálu z Valorantu, ve kterém se podíváme na všechny one-way cagey od Cyphera na mapě Split. Pro hraní z ačkového Havenu se vyplatí házet cagey, která dopadne nad mainem. Na Havenu musíte být naproti této trubce a stoupnete si na tuto čáru. Cross směřuje pod druhou lampu a hodíte. Hráči, kteří půjdou ačko, vás neuvidí, ale vy je uvidíte. Tuto kečku můžete využít i z CT. Když hráči půjdou ventkama směrem k káčku, můžete použít tento one way. Půjdete na vrchní schod a budete stát na této mezeře. Potom nasměřujete zaměřovač pod tuto prasklinu a hodíte. Soupeři, kteří vyjdou z ventek na Haven, na vás neuvidí. A vy si musíte stoupnout do tohoto rohu, abyste viděli na jejich nohy. Po plentnutí bomby za útok můžete využít kečku na CT. Musíte se nalajnapovat s touhle trhlinou a crosshair směřuje na roh rámu. Nepřátelé na vás neuvidí. Další one-way kečka se hází ve skoku a je užitečná pro pikování rampy za útočící stranu. Stačí si stoupnout na roh stínu a namířit na vršek druhé trubky zleva a ve výskoku hodit. Kejčka se zachytne v mezeře a nepřátelé na vás neuvidí. Na midu se dá hodit kejčka z boxu na market, když se natlačíte do rohu bedny a zamíříte mezi touto budovou a touto čarou. Musíte jít hodně dál, abyste viděli, ale uvidíte soupeře, kteří pikují market. Za útok jde hodit smoke nad poštu, abyste viděli pikující soupeře. Stačí si stoupnout na prostředek hrany této kachličky a line-upnout se s hranou boxu a druhým znakem na tomto nápisu a zase ve výskoku hodit. Pokud se domluvíte se Sejčkou, aby postavila zeď na mid, můžete hodit one way i do pošty za obranu, ale hází se z midu, takže vás můžou nepřátelé zabít. Tuto kečku ukážu jenom narychlo, protože je hodně riskantní. Na Havenu si můžete dát one way do schodů, tím pomůžete svému týmu dostat se na bečkový site. Hází se z květináče a zaměříte se na polovinu této zdi a posunete kousek doprava. Soupeři vyjdou po schodech a nic neuvidí, zatímco vy je krásně vidíte. Poslední hodně užitečná kejčka je na Bčku, kde se postavíte k této bedně a hodíte kdekoliv na tento rám. Tak jo, tohle byly všechny one-way cagey, které se dají použít na mapě Split. Doufám, že se vám video líbilo a hlavně pomohlo. Pokud ano, budu moc rád za like nebo odběr. Uvidíme se u dalšího tutoriálu, takže zatím se mějte a čau.